Kdo by si myslel, že masopust musí probíhat pouze na venkově a venku, tak ten se měl přijít podívat do Vinohradského pavilonu v městské části Praha 2. Tam totiž tradiční masopustní veselici pojali velmi netradičně. Oslavy totiž přesunuli do prostor nákupního centra, konkrétně do horních prostor, které jsou momentálně nevyužity, a ve spolupráci s Domem dětí a mládeže tam pro děti uspořádali masopust plný zábavy a dílniček. Jsou tady tradiční výtvarné dílničky, je tady fotokoutek, kde si můžou odnést fotku na památku, dostanou ji rovnou vytištěnou, jsou tady nějaký sportovní atrakce, je tady skákací hrad, je tady připravená pro ně diskotéka. Ostatně pro děti a nejen pro ně toho v rámci volnočasových aktivit dělají na dvojce více než dost. Ať už to jsou granty, ať už to jsou záštity, spolupořadatelství, mezi významné spolupracující subjekty patří třeba Dům dětí a mládeže, podporujeme jeho činnost, podporujeme sportovní spolek Palestra, podporujeme také, a to je velice důležité, spolek Bezkýže, který pomáhá realizovat volnočasové aktivity pro děti ze sociálně slabších rodin. Dvojka pak spolupracuje také se školami a podporuje i příměstské a letní tábory a připravuje také volnočasové dílny pro děti nejenom ze základních škol. A v neposlední řadě ve Vinohradském pavilonu, který právě prochází rekonstrukcí, pořádá nejrůznější akce. V průběhu té rekonstrukce nabídnul své prostory vlastně volnočasovým aktivitám nejrůznějšího formátu. V prosinci tady proběhla vernisáž fotografií a právě hodně často se tu konají akce pod organizačním strukturou Domu dětí a mládeže. Měli tady mikulášskou nadílku, měli tady svab dětského oblečení a hraček. No a dneska tady máme masopustní veselí, takže to je strašně fajn. O pomoc ohledně pořádání a organizování akcí mohou ostatně nejrůznější subjekty Prahu 2 přímo požádat, a to formou grantů, na které letos radnice dvojky vyčlenila částku 500 tisíc korun. Žádat mohou jak fyzické, tak právnické osoby. Nejdůležitějším kritériem je, aby projekty smysluplně podporovaly rozvoj městské části. Každý ze subjektů pak může požádat o částku ve výši až 50 tisíc korun. Žádost je třeba odevzdat do 28. března. Ondřej Švec, Televize Praha.